Vzala Brawler, které vám padnou. Vy, když půjdete do shopu, tak tady máte Unlock All Brawler, Upgrade All Brawlers, Unlock All Skin, Unlocks and Emotes and Spray. Tady máte různé věci. Tady vám co nejde nakupovat. A jen takhle je podvod. Tady si můžete koupit hromadu coinů. To mi došlo. To nejlepší, nemusíte nikdy brát coiny. Ale začneme tím, že uděláme tady, na to kliknete. To funguje už takhle, jeden game add slime. Tady again. A teď když budete a podíváte se, nevím, skočí kredity. Budete rovnou semka. Ne, semka. Tak máte všechno. A je tady Brawler, který není ani ve hře. A vy jako ještě k tomu nepotřebujete nic. Takže mám všechny výhody, jestli dáte. Skvělý. Potom máte neomezený Brawl Pass, to zase Brawl Pass dopředu. Myslím, že jak vám tohle vyjde, nevím, jestli bude dopředu. Protože musíte otevřít Startup, potom vám můžu potom vykrát. Můžou. Potom to má ještě výhody, nevím jaký. Jo. Když vyhrajete, máte plus 100. A když prohrajete, máte minus 85. A jsou tady různý fakt hry. Řeknu vám, jaká dělá. Tahle hra, to znáte Godzilla, Robo Rumble, to nevím, jestli znáte, tohle je s mutacemi, které už nejsou ani v hře. Robo Rumble je o ničení robotů. Mastery mod je náhodní mod, Duel to znáte, Gang Rap, to znáte? Zakryš. Pardon. A tady nakonec se vždycky po nějakých 19 hodině mění. Tady jsou ty Robodrop. Můžeme si zahrát různé hry. Natáčí se nám to, netuším. Musíme něco zahrát. Zahrajeme si s tím dragem, ne. Nezislový, nemáš to úplně jedno, máte neomezený gameu. Tady vám doporučím tuhle, já mega silná, to když dáte a jednete někoho, tak ho to vyhodí damage samozřejmě a plus ten gadget. U něho se vyplatí Star Power, je lepší tady tahle, to když zapne účel, jak ho to healne. Jsem vitální, jak vypadá, já vám můžu říct. Teď si hodíte druhou a potom vám ukážu skiny. Máme tady takový Dark King Draga. Tak si můžeme s ním zahrát třeba tady toto. To je dobrý. Tak pojďme. To je dlouho. Ale jenom tady už jezdí dobrý hráči. Začínáte takhle a tohle dáváte hity na dálku. Vy musíte zabít celé roboty a když ho zabijete, tak zajípadne ten game a vy ho musíte mít. A pak zapnete účko, tak jdete takhle a jdete je to strašně silný, mi přijde. Nejsilnější brawler, co kdy vyšel a nejlepší. Furt tady jsou ti tkaři strašně silní. A máte tady všechno, takže vám to nemusí. Hop. Jdeme bučko. 11 to můžeme jít do nich. Easy, ten by měl. Jdeme tohle pomoct robotovi. Ne, dobrý. Pomoc málo. Nevadí. Tady to vidíte, do první nezbělých 8, tak vyhrál. On by ukázal gadget. Ten funguje tak, že vás takhle vyhodí. Zajímavost, čím víc na dálku, tím víc berete. Když jste na dálku, úplně na max, tak dáváte dvakrát tolik. Můžu vyhýlovat. A tahle to je docela OP. Zapnete a jdete do nich. Je to strašně silný, podle mě nejvíc najbrala tady. What? Ne, tam kola je docela silná, vidíte. Máme 7 teďka, nám stačí vzít jeden gem a jsme v 1. Jídlám se a jdeme do nich.
To 3. Ne, ten nervoz musí umřít. Tam. Si naskočení, funguje to na všechny. Naskočíte. Ježiši, co to je? Letěl. Ten game musíme vzít. Musíme vzít ten game a máme win. Vyhráli jsme. Vidíte plus to. Je naskočit ranky. A v těch trofejích se máte šanci dostat. Tam více dostáváte. A teďka ukážu takovou věcičku. Koupíme pár koníků. Kolečko můžete. Co hodně koníků. Ty se nikdy nekupujte, máte hrozně moc věcí. Takovým se dá hodně, ale toho moc není. Co se dá. Takže pro dnešní video to bude všechno, tak čau.